Počkejte, chápete to? Vidíte to? Já jsem dobrá, já jsem druhá. A chápete to? Vy mě vidíte, jak jsem šikovná. Takovou Hendrik. Ne, bro. Přesně jedna. Sekunda. Jedna, jo, jedno blbý zabrždění. Jo, to jsem měla první lepší den první čas, ten druhý to jsem měla 32. Kolik tady jsem? Nevím. Šestý hned přede mnou, kousek. Dneska, jak se vám vlastně dneska dařilo, ty děvčata, šesté a sedmé ročníky a potom... Pá! Obsadila tady nás na židli vítězů. Eva Pospíšilová, nejstarší účastnice našeho kurzu. A třetí místo patří Simoně Dobrovolné. Takže zvítězila Bára Motlová. Druhé místo obsadila Kristýna Sedláčková. Na židli s trojkou si sedne Eliška Michlová. Takže po čtvrté na běžkách. Zatímco druhý Adolf Toman je na běžkách poprvé. A třetí místo obsadil Daniel Dvořák. Já doufám, že kluci přijdou běžkám na furt. A že se to třeba příští rok rozdají. Obsadila Patricie Pincevičová. Druhé místo. Barbora Motlová. Takže zvítězil Filip Šebánek. Druhé místo velice překvapivě obsadil Jiří Mašín. Hezky! A třetí místo obsadil Radek Krieger, který už tady není. Oslavit kolikáté narozeniny? Bez rodičů. Bez rodičů, na diskotéce. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Krýzu, hodně štěstí, zdraví. Kolem slalomu letěla vločka, sněhulák a běžka. Ten lyžák byl ale trapnej, jak rampouch zmrzlej. Všichni byli mokrý na kost, avšak nedávali to na sobě znát. Mareček hezky fotí, rampouchy i nás. Paní Šebánková nás chrání před pádem a smrtí. Ty ostatní na nás byli hodní, naučili nás, jak se smát. Přijeli jsme na lyžách, kopce plné sněhu. Uvítal nás sněhulák, běželi jsme k němu. Chata plná rampochů, všude samá vločka,
Volali jsme juchuchu, ze sněhu se stala břečka. Na lyží jsme slalom projeli rychle, běžky za nic nestály, dobrovolníci studovali bychle, nakonec jsme všechno ustáli. Byl všude kolem sníh, na lyže jsme se těšili, kolem ozýval se sníh. Sněhuláka viděli jsme na sjezdovce, krásně povedl se paní učitelce. Ráno podala za vločkou vločka, večer ale z toho byla břečka. Ze sjezdovky viděli jsme rampouchy, jak nám krásně visí ze střechy. Dopoledne slalom jsme sjížděli, odpoledne za deště šli na běžky. Přijeli jsme na lyžák, mokrý byl plyšák. V kapse samá vločka, ve dveřích mělká kočka. Na střechách jsou rampouchy, všude samý sníh, jezdíme si na saních. Dopoledne na lyžích, odpoledne na běžky a mašín šel pěšky. Všude samý běžkař, učitel je otrokář. Na ročním byl den, zastihl nás déšť. A na závěr týdne jezdili jsme slalom, konečně je potom. Dneska jsme dělali slalom, zítra bouchnem balon. Nejeli nám pěšky, museli jsme pěšky. Pak jsme šli na lyže, to nám bylo blíže. Nespadla ani vločka, zbyla nám jen břečka. Sněhulák je ze sněhu, radši se nám doběhl. Najednou spadly rampouchy, zabily dva kolouchy. Bylo hodně deště, dělalo to spouště. Už nám končí lyžák, doma čeká plyšák. Vybalili jsme kufr a byl v něm i plyšák. Jakmile jsme dojeli, sněhuláka stavit my chtěli. A spadla sněhová vločka na sněhulákovi očka. Vyjeli jsme na běžky a spadli jsme na držky. Dešť vytvořil břečku, kapala i ze stromečku. Vyčerpání ze slalomu, vzpomínky zůstávají až domů. Při vyzouvání lyžáků, rampouchy visejí na háku. Teď tu žvatlám básničku a tu je konec lyžáku už za malou chviličku. Taky. Diplom si právě zaslouží. Tady na tom kurzu byli.